Dobrý den, jmenuji se Maximilian Jurčenko a budem dělat experiment druhý. Teď vezmeme trochu víc druhů trávy a budeme zase zpívat. První list trávy je takový. Druhý list trávy je takový. Třetí list trávy je takový. Čtvrtý list trávy je takový. Pátý list trávy je takový. A to je všechno. Teď jsme slyšeli, že u každého listu trávy je svůj tón. A končíme experiment.